Tak, dobrý večer, vítáme vás v našem nově otevřeném studiu zde ve Veselí nad Lužnicí. Vítá vás tu reportér Václav Kalina a náš host, nejlepší hráč Tempo Praha mužů A, Dominik Kadlec. Dobrý večer. Jako hosta, nebo jako dalšího hosta, tu máme hráče dnes bohužel poražené Barcelony, Andyho. A moje první otázka zní, co říkáte na chování svých dvou spoluhráčů, díky nimž jste byli vlastně dnes v oslabení a doufám si říct, že díky tomu jste dnes s AC Milan prohráli. To bylo nejlepší obrátce tam na tom jednom. No tak, nevím, tam se provokovalo to. Prostě neměli k sebe fusatou vodu. Dobře, děkuji. Jenom bych vám rád řekl, že i přesto, že jste hráli ve dvou, jste odehráli nádherný zápas a určitě se nemáte vůbec za co stydět. Některé akce byly jak vystřižené z učebnice a nyní předávám slovo svému hostu, Dominiku Kadlecovi. Tak, Andrej, já bych ti chtěl jenom mým jménem a jménem všech fanoušků dobrého fotbalu vzkázat, že opravdu na vaše výkony se krásně kouká a daleko raději sledujeme vaše zápasy, vaše akce, než jsou například akce AC Milan, kteří spoléhají vesměs na náhodu a mají pouze štěstí. Takže přeju ti hodně štěstí v tvojí další fotbalové kariéře a nenech se otrávit tím, že se vám nedaří zatím výsledkově potvrdit vaše dobré výkony a pokračujte v nich. Tak, děkuji. A ať se daří v dalším zápase. Tak, a jako dalšího, prosím k mikrofonu zástupce vítězného AC Milan, Míšu Šnapla. A jako první otázku na ní mám, v zákulisí se proslýchá, že slovo přihrávka je ve vašem týmu něco jako sprosté slovo, prostě naprosté tabu, že kdo toto slovo jenom vysloví na to, aby přihrávku uskutečnil při zápase, se stane víceméně vlastizrádcem, je to pravda? Já to nemám, že Nikča moc nechce přihrávat, spíš chce dávat góly, aby jsme vyhrávali. A já mu říkám, aby přihrával. Takže si myslíte, že vlastně tuto filozofii do vašeho klubu zanesl majitel Nikola Moros? Dobře, tak dovolte mi teda, abych vám ještě pogratuloval k vítězství a na nějakou otázku k zápasu se vás zeptá zde můj host Dominik Kadlec. Tak ahoj Michale, já bych chtěl také slyšet tvůj názor na to, co provedl Martin Třasák, který si vysloužil distanc od direktoriátu turnaje pro toto utkání. Vy jste si s jeho absencí tedy dokázali poradit, ale co ty si o tom myslíš? Spíš by neměli na sebe fusat, neměli by se jakoby, prostě by měli být jakoby normální jako člověk. A myslíš si, že vítězství 6-4 proti mužstvu, které hrálo o jednoho hráče míně, je dostatečný? A co si myslíš, že tam chybělo? Proč jste nevyhráli větším rozdílem? My jsme se moc nepřehrávali, moc se nenabíhávali a to jsme rozehrávali. Dobrá, tak já ti popřeju také hodně štěstí do dalších bojů a ať se ta vaše hra líbí fanouškům. Každý má někoho, tak snad si také nějaké fanoušky najdete. Tak, děkuji a naschledanou.